moc krát děkuji a děkuji za pozvání. Já budu hovořit hlavně o veřejných službách a TTIP. My tomu říkáme TTIP. A nakonec, pokud to všechno probereme, se podíváme na nějaké fotografie a tuto si prohlédněte, abyste viděli, odkud pocházím. To je taková ikonická fotografie. TTIP není normální obchodní smlouvou. To není, že bych já vám prodával banány a vy byste mi prodávali kávová zrna. Tady měníme pravidla globálního hospodářství, přepisujeme tato pravidla. Takže pravidla globální ekonomiky upravují regulace, zákony a politiku v oblasti potravin, životního prostředí a také upravují to, jak investoři, to jest podniky, mohou využívat právní systém k ochraně svých zájmů a jak vlády mohou využívat smluv a toho, co nakupují na místní úrovni k podpoře místních farmářů a místních podniků. A také upravují, jak korporace mohou nakupovat a kontrolovat veřejné služby. Od zdravotnictví a vzdělání po finančnictví, telefonické služby, bankovnictví, veškeré služby, to všechno bude TTIP pokrývat. Já nevím, jestli jste slyšeli definici, kterou využívá Evropská komise pro služby. Služba je něco, co vám nemůže spadnout na podlahu. Všechno ostatní je zboží, takže služby vám nemohou spadnout na podlahu. Spousta věcí je to. Já tedy chci vysvětlit, proč vedeme kampaň proti TTIP. Ono to změní tu rovnováhu a vyvážení ve společnosti, ve vládě, ve prospěch velkých nadnárodních korporací a vzdálí to rozhodování obyčejným lidem a ta společnost se stane méně demokratickou a proto vedeme tuto kampaň. Není to žádným překvapením, protože když se podíváte na to, kdo lobuje za TTIP, tak to jsou většinou velké podniky, které lobují a ti, kdo vedou kampaň, provedli průzkum a všichni, téměř všichni, kdo oslovili Evropskou komisi, britská vláda při přípravě TTIP, jsou tedy velké korporace a lobbysté, kteří se snaží ji protlačit a totéž platí o Spojených státech. Víme tedy, že Spojené státy a Evropská unie, tam nadnárodní korporace, lobbysté si zoufale přejí, aby TTIP byla podepsána a uzákoněna. Tady se odchýlím od písemné přednášky. Je to poprvé, kdy se o to pokoušejí. Koncem 90. let byla uzavřena obdobná smlouva, byla to multilaterální dohoda o investicích. V zásadě TTIP, která se snažila rozšířit pravidla globální ekonomiky na všechna ta odvětví, o nichž jsem mluvil, služby, nakupování, konkurence a tato smlouva nebyla nikdy uskutečněna, byla poražena. A potom se biznis pokusil zavést tato pravidla do Světové obchodní organizace, která hlídá ta obchodní pravidla. Tam také selhali, my jsme je před 15 lety porazili na hlavu, takže TTIP je vlastně starý příběh, není to nic nového. Vrací se nám znovu na stůl, ale v jiné podobě. A my se znovu snažíme s TTIP bojovat a porazit ji. A já vysvětlím, proč.
A ještě poslední věc, kterou chci říct, než přejdu k veřejným službám, je ta, že TTIP je celou řadou multilaterálních obchodních dohod a dalších dohod, které byly uzavřeny a dojednány. Já tedy zmíním stručně tři nejdůležitější, ke kterým se později vrátím. Pokud byste se chtěli nakonec na ně zeptat, v pořádku, ptejte se. Za prvé je to CETA, CETA, je to tedy obchodní dohoda mezi Evropskou unií a Kanadou. Je to skutečně již trvající smlouva, která půjde do Evropského parlamentu a ten o ní bude příští rok hlasovat. TISA je to opět obchodní smlouva, která zahrnuje 50 zemí a týká se služeb, čili to, co vám nemůže spadnout na podlahu finančnictví, zdravotnictví, vzdělávání, poštovní služby, celá řada služeb. A poslední je TPP, to je dohoda o transpacifickém partnerství, které bylo dohodnuto mezi Spojenými státy, některými středoamerickými zeměmi, Austrálií, Novým Zélandem a jihoasijskými zeměmi, včetně Japonska, ale bez Číny. Čína tam není, to je důležité. Čili dohoda o transpacifickém partnerství v Americe se snaží protlačit kongresem zároveň s TTIP. Já jsem zmínil tyto smlouvy, protože jsou důležité proto, abychom chápali, že TTIP se odehrává v nějakém širším kontextu. To znamená, že nechceme jenom více obchodu mezi zeměmi světa, více pracovních míst a tak dále. To je prostě základní změna fungování globální ekonomiky a také se mění, v čí zájem funguje. A všechny tyto smlouvy jako TTIP vlastně rozšiřují vládu investorů a korporací do dalších oblastí života. Řekl bych tedy, že je to vlastně určitá ofenzíva proti demokracii a proti aspektům společenského života, které jsou nám drahé a na kterých záleží. A vy si jistě uvědomujete, že naši vůdci hovoří o tom, že to jsou pracovní místa, růst, zlepšení ekonomiky, ale my na to hledíme skepticky, protože to všechno se projednává tajně nebo téměř v utajení. Celý text, o kterém se jedná, nemáme k dispozici, nemůžeme si ho prostudovat. A to, co vám budu dnes říkat, vychází z WikiLeaks, z různých průniků, z toho, co víme z dalších smluv a z toho, co sdělili ti, kdo vyjednávají. Ale text znění k dispozici nemáme, čili máme velké obavy. I členové parlamentů a naši parlamentáři v Bruselu, kteří mají ten text nyní k dispozici, musí tento text studovat pouze ve vyčleněné místnosti pod dozorem bezpečnostních služeb a nemohou sebou mít telefony ani fotoaparáty a nemohou nám sdělit, co je v tom textu uvedeno. To jsou naši volení zástupci, čili tento proces je tajný. A nyní veřejné služby, protože jsem byl požádán, aby hovořil o veřejných službách, a to proto, že v Británii lidi znepokojilo to, že TTIP ohrožuje naše zdravotnictví a systém vzdělání a především pak zdravotnictví. Já nevím, jestli to víte, ale v Británii zdravotnictví je věc, na kterou jsou lidé hrdí. A i když jsme
měly vlády, které se snažily zprivatizovat národní zdravotnictví, tak se jim to nepovedlo. I současná vláda se pokouší rozprodat zdravotnictví a je to vnímáno jako kontroverzní postup a lidé si to nepřejí. A mimochodem chci říci, lidé se domnívají, že Británie je zemí, která je neoliberální a poté, co se Margaret Thatcher dostala k moci a privatizovala velké části státu, tak je to takový vůdce neoliberalismu, ale průzkumy veřejného mínění dokazují, že lidé by chtěli znovu dát pod stát britské dráhy nebo chtějí znovu nacionalizovat, znárodnit energetické společnosti, plynárenské společnosti, ale na veřejnosti se o tom nehovoří. Ono je to takřka nepředstavitelné, ale lidé to chtějí a je to podle mě zajímavé. Lidi tedy znepokojuje možná privatizace zdravotnictví. Vláda, pokud by jí to prošlo, by to jistě chtěla realizovat. Jeden ze způsobů, jakým vedeme kampaň o TTIP, je, že to vládě pomůže zprivatizovat zdravotnictví, nebo to přinejmenším stíží možnost znárodnit zase ty zprivatizované části hospodářství nebo služeb. A proč? Protože my jsme se zabývali těmi předchozími obchodními smlouvami. Víme, co nám sdělili vyjednávači a víme, že volný trh ve službách, ve zdravotnictví, ve vzdělání je cosi, co lidé, kteří dojednávají TTIP, si přejí. A já bych teď vám chtěl podrobněji sdělit, jaké jsou ty tři věci, kterých se obáváme nejvíce v oblasti zdravotnictví a jeho privatizace pod TTIP. A to se týká všech veřejných služeb. Já nevím, co si tady lidé myslí, že by mělo být ve veřejném sektoru telekomunikace, poštovní služby, železnice. Za prvé, první věc, která skutečně je děsivá, je takzvaná smlouva o řešení sporů mezi státem a investorem, kterou známe pod zkratkou ISDS. To je velice kontroverzní součást TTIP. A ačkoliv to je prostě systém korporátního práva. Zahraniční společnosti, v tomto případě americké, získají přístup ke zvláštnímu právnímu mechanismu a arbitrážnímu systému, což je jakoby soud. A budou moci žalovat evropské vlády, českou, britskou nebo Evropskou komisi. A samozřejmě naše společnosti budou mít tatáž práva ve Spojených státech, budou moci žalovat vládu Spojených států amerických. A pokud tedy budou mít dojem, že se s nimi zachází nespravedlivě, budou moci žalovat. Ale ta nespravedlnost, jak si je definována velice široce a je vykládána velice široce, arbitři ji vykládají široce. To jsou všechno vlastně korporátní právníci. Korporace je platí velice dobře a vlastně to precedenční právo a ty případy dosvědčují, že ta nespravedlnost v zásadě znamená cokoliv, co poškozuje zisky, které společnost může očekávat od své investice nebo možné investice, což je mimořádně široká interpretace, čili dává jim právo té společnosti nebo investici na investici a na to, aby se jim tedy vrátila tak, jak očekávají. A není jistě žádným překvapením, že toto lidi velice děsí. A
také. To není nic, co bychom si vymysleli. My víme, jak ty arbitrážní soudy fungují. Vždyť oni již existují u obchodních nebo investičních smluv, které se normálně podepisují mezi rozvinutými zeměmi a rozvojovými zeměmi. A rozvojové země jsou často žalovány. Často jsou to latinskoamerické nebo asijské země, které jsou žalovány a také Česká republika byla žalována. Česká republika, Polsko, Maďarsko, Slovensko i Česká republika byla žalována 26krát. Zatím musela zaplatit 460 milionů eur. A jsou ještě další případy, o nichž můžete vědět, další země, které byly žalovány za to, že dali zdravotní varování na balíčky cigaret. Kouření ohrožuje vaše zdraví. A toto vyvolalo žalobu od tabákové společnosti, která tvrdí, nemůžeme prodat tolik cigaret, kolik jsme očekávali. Nebo v Egyptě byl případ, kde vláda zvýšila minimální mzdu pro pracovníky ve veřejných službách a Veolia je žalovala za to, že musí nyní platit více svým pracovníkům a to jí snižuje zisk. Řada vlád se snaží zabránit tomu, aby do produktů byly v produktech byly používány nebezpečné látky a snaží se zabránit rozšiřování lomů a dolů. A tam ty žaloby byly úspěšné. Kanada byla žalována mnohokrát, protože podepsala naftu se Spojenými státy a Mexikem. A je to zajímavé, protože tady na příkladě Kanady vidíme, v jaké pozici se můžeme ocitnout, když podepíšeme tu dohodu se Spojenými státy. Tady vidíme, jak Spojené státy využívají arbitráž v Argentině. Tam si myslím, ta byla souzená naprosto nejvíce ze všech světových zemí za to, že regulovala ceny energií a vody. Argentina prošla velkou hospodářskou krizí v roce 2002, devalvovala svou měnu a rozhodla se, že nemůže dopustit inflaci cen elektřiny a vody, protože by to lidé nezaplatili, takže začala tyto ceny regulovat a byla úspěšně žalována. Jedna společnost úspěšně žalovala Argentinu a arbitři tedy shledali před dvěma týdny, že Argentina zaplatí 450 milionů amerických dolarů za regulaci cen vody. Takže vidíme, že to platí pro regulaci cen veřejných služeb. Vlastně privatizujeme vodu, privatizujeme energii a veřejnost toto pokládá stále za základní služby, ale tyto zvláštní arbitrážní soudy dají společnostem zvláštní práva k zákrokům proti vládám, které regulují tyto základní služby, pokud jsou tedy ty společnosti v soukromých rukou. A nyní Slovensko a Polsko, bližší země, ty byly také úspěšně žalovány, protože v obou zemích se liberalizovalo zdravotní pojištění a převzala ho nizozemská společnost a potom vlády v obou zemích dospěly k závěru, že to bylo chybné rozhodnutí, že ho neměli učinit a snažili se zase znárodnit to zdravotní pojištění a tato nizozemská společnost je úspěšně žalovala v obou případech. Čili když společnost privatizuje nějakou součást veřejných služeb a pak se snaží zase ji převést do toho veřejného vlastnictví, tak společnosti úspěšně využívají to toho mechanismu. A v žádném případě, o kterém jsem já hovořil, se nepokusila společnost využít místních právních nápravných prostředků. Rovnou šli na tu arbitráž, vůbec neoslovili české nebo britské soudy, rovnou arbitráž. Čili oni mají takový zvláštní přístup k právnímu systému, který my jako občané nemáme. A i naše společnosti je nemají.
i když spadají pod naši vládu, my musíme nejprve jít přes vnitrostátní soudní systém, čili ta arbitráž slouží jenom zahraničním společnostem. Ty arbitrážní soudy se setkávají tajně, ani není jednoduché zjistit, kdy. Jeden z těch arbitrážních soudů sídlí v Londýně. A když tam přijdete, tak ten člověk, který tam sedí na recepci, vám neřekne, co tam zrovna probíhá. Je to skutečně tajné a vlády nemají právo podat odvolání. Takže když ta vláda má pocit, že to bylo nespravedlivé rozhodnutí, tak má smlouvu a tak má smůlu a musí zaplatit. A ten systém ISDS, to je problém číslo jedna, který lidé pociťují u TTIP. A myslím si, že je to specifická hrozba pro veřejné služby. Já odhaduji, že v České republice, jako v řadě jiných evropských zemích, jsme v posledním 20letí zažili spoustu privatizace a tyto soudy podle našeho názoru chtějí tuto privatizaci dlouhodobě jaksi ukotvit. A my víme, lobistické skupiny zastupující ty velké podniky skutečně chtějí zavést tento systém ISDS, protože už to dali najevo. Nevidíme žádný důvod, proč by to měly chtít ty vlády, protože je to velké nebezpečí vyplývající z dohody TTIP. Čili věříme, že to skutečně chtějí ty lobistické skupiny. A tady je skvělý citát od jednoho zástupce velké lobistické skupiny European Services Forum, což je velice mocná lobistická skupina v Bruselu, zastupuje mnohé společnosti, na které si můžete vzpomenout. A vedoucí tohoto fora řekl, že jeho skupina bude oponovat jakémukoliv obchodu nebo domluvě TTIP, kde by tyto soudy byly vyměněny za lidská práva nebo veřejná práva. Takže oni vlastně se snaží zahrnout i lidská práva a říká, že pokud by vlastně tento systém těchto soudů měl by vyměněn za lidská práva, tak by vystupovali proti tomu. Čili to byl ten příklad jedna, týkající se ohrožení veřejných služeb. A druhý příklad se týká toho, že v té smlouvě, v té dohodě TTIP bude kapitola týkající se specificky veřejných služeb a vytváření tedy volného obchodu i v oblasti služeb. Je možné, že vlády řeknou, obáváme se tady té oblasti veřejných služeb, nechceme být součástí toho, co se nám nabízí, čili můžou učinit takovouto výhradu. Můžete se podívat na to, co už vyšlo na veřejnost. Já jsem se na to díval a je někdy velice těžké to pochopit. Zdá se, že česká vláda už si učinila více takových výhrad než britská, což je dobře, ale stále ty výhrady musí být velice konkrétní, velice specifické. Můžete říct, že se to týká například rychlé zdravotnické služby, která nebude součástí těchto veřejných služeb, ale většinou už to na stole je a už je to součástí TTIP. Můžeme uhodnout, jak to bude vypadat, protože známe text dohody CETA mezi Kanadou a EU. To už je veřejný text, můžete si ho přečíst. Existuje velmi dobrá brožura, která vyšla v Británii, která se snaží vysvětlit, co CETA ve skutečnosti znamená. A jedna z těch věcí, nebo jsou tam dva takové články, které se nazývají Standstill a Ratchet Clause. A tyto články ve skutečnosti říkají, že u každé veřejné služby, která už ve vaší zemi byla liberalizována, toto nelze zvrátit. Můžete jenom postupovat směrem k další liberalizaci. Takže v době, kdy dohoda byla podepsána, už třeba dodávky vody byly liberalizovány, tak musí v této oblasti existovat volný trh.
To například americké společnosti tedy mohou předkládat nabídky na tyto služby, ale už to nelze zvrátit. Nelze to nějakým způsobem zrušit. Jediné, co můžete udělat, je jít směrem k další liberalizaci. A my předpokládáme, že toto by mohlo být podepsáno v rámci TTIP, čili je tam další postup směrem k liberalizaci a pro jakékoliv budoucí vlády bude těžké toto zrušit. Čili to je zcela nedemokratické, protože žádná politická strana, která přijde k moci, neřekne, chceme zrušit liberalizaci, protože to věříme. Vzhledem k tomu, že to už bylo podepsáno na základě toho té volné konkurence, na základě těchto doložek Ratchet a Standstill. Můžeme se tomu věnovat dále, až budete pokládat otázky, ale věříme, že na základě TTIP bude běžné, že si vlády vyhradí možnost, že nebudou liberalizovat. A tomu říkáme pozitivní seznam, nikoli negativní. A znamená to, že jestliže vznikne nějaká nová veřejná služba, řekněme veřejné poskytování Wi-Fi sítí, což jsme si nemohli představit 20 let, takže dříve se říkalo, že to tedy je zahrnuto, ale dnes tedy nová služba bude zahrnuta automaticky, protože dříve ta vláda se nemohla rozhodnout, nemohla si představit, že něco takového bude existovat. Čili to je opravdu špatné. A třetí a poslední způsob, jak by mohly být veřejné služby zasaženy, je oblast veřejné regulace. Myslím, že o tom už něco budete vědět, ale jak už jsem řekl na začátku, TTIP není o tarifech a kvotách. Není to o tom, že snížíme někde daně a tím přitáhneme určitou službu do své země. Mezi Spojenými státy a Evropskou unií už existuje volný obchod a ty toky už fungují, protože některé tarify a kvoty už jsou na nízké úrovni. Ale co říká Evropská komise a americká vláda je, že ta způsob, jakým chceme zvýšit ekonomický růst, je zrušení regulace a nebo respektive sladění regulace. Například ve Spojených státech světla na autech mají odlišnou barvu než v Evropě, takže to sjednotíte a pro výrobce automobilu tedy bude jednodušší prodávat na tom druhém trhu. To mě opravdu nezajímá, jaké jsou ta světla na autech, jaké jsou barvy, ale jsou tady další věci, které jsou opravdu důležité a myslím, že už jste o nich hovořili posledně, když jste hovořili o potravinách, protože standardy v oblasti potravin v Evropské unii a Spojených státech se opravdu liší a my se obáváme, že jakýkoliv pokus o sladění těchto standardů by znamenal to, že se ty standardy sníží, že budou méně přísné v Evropské unii. A jeden z největších podporovatelů naší kampaně je konzervativní člen našeho parlamentu, který v parlamentu řekl, že je extrémně důležité, abych věřil tomu, že v důsledku TTIP by nějaké standardy mohly jít vzhůru, mohly být přísnější. A to se také týká veřejných služeb, protože jak může vláda říci, jestliže hovoříme o zdravotnictví, jak budeme zajišťovat to, aby lidé nám například vůbec neonemocněli? To se týká schopnosti zavádět předpisy, které ochraňují zdraví lidí. Například v Evropské unii máme předpisy týkající se kouření, o zákazech kouření. Teď se snažíme zavádět předpisy týkající se těch varování na obalech cigaret, které by tam měly být. Ale také se lidé snaží zavést předpisy v případech, kdy máte potraviny s vysokým obsahem cukru nebo tuku, tak je třeba toto jasně na obalu uvést.
Ale to, co v nás vzbuzuje obavy ohledně té harmonizace předpisů, je, že budeme mít jiné, že my máme jiné předpisy, než které existují ve Spojených státech, a proto budou v rámci TTIP napadeny. Čili my se musíme snažit chránit zdraví lidí, standardy vzdělávání občanů. Protože na základě TTIP ty regulace by byly odlišné. Totéž se týká duševního vlastnictví, například tedy schopnosti společnosti kontrolovat léky například. V Americe je ta kontrola, ta ochrana vyšší, týkající se duševního vlastnictví, což znamená, že ty léky jsou dražší. Čili opět, kdybychom sladili ty předpisy a ty farmaceutické společnosti by to chtěly, tak oni by získali větší ochranu svého duševního vlastnictví a opět u nás by tyto léky byly dražší na další dobu, což by znamenalo náklady pro stát, které by ten stát musel nést. Čili to je další ohrožení, kterému bychom čelili v oblasti veřejných služeb. V posledních 10 minutách bych vás chtěl trošku rozveselit, možná, protože to dosud bylo poněkud deprimující ohledně toho, co by TTIP pro nás mohla znamenat. Čili rád bych vám řekl, co vlastně v Británii děláme. Takže v této době, v loňském roce, možná v březnu, jsme začali pracovat v té oblasti TTIP. Do té doby se v Británii nikdo o TTIP nezajímal, nevěděl, o co jde. Pokud se to objevilo v médiích a podobně, tak si lidé mysleli jenom, že si to vymyšlíme. Takže jsme pomalu začali, byly určité meetingy, hovořili jsme s odbory, hovořili jsme se skupinami v oblasti životního prostředí a snažili jsme se jim vysvětlit, že všechno, co je zajímá, je ohroženo. Zdravotnictví, práva zaměstnanců a tak dále. A pomalu jsme začali lidi přesvědčovat, aby šli na veřejnost. A loni v červnu jsme měli první akci, nebo akční den. Toto jsou vánoční koledy, to není ono. Kde je ta velká loutka? Takže jsme měli určité téma, kde celá společnost byla znázorněna v podobě loutek a někdo tahal za ty provázky právního systému, zemědělců, zdravotních sester a na konci to měl být vědec, i když to není úplně jasné. Čili lidé, kteří dělají ty farmaceutické věci. Čili měli jsme ten akční den, šli jsme ven v Londýně a měli jsme toho člověka, který chodil na chůdách a nějaké další postavy a figurky. A bylo to pěkné a udělali jsme další takové dva akční dny od té doby a zahrnovalo to asi tisíce lidí, možná stovky lidí. A vždycky tam bylo 200 v Londýně a další lidé v ostatních místech země, kteří dělali různé věci. A myslím, že také minulý týden jste tu měli akci v dubnu. Šli jsme do velkých obchodních center, protože byly volby a v parlamentu nebyli naši zástupci, takže jsme šli do těch nákupních center, kde byli lidé, hovořili jsme s některými těmi společnostmi, které stojí za TTIP. Toto bylo venku před benzínkou British Petroleum. Vidíte, že tam lidé předstírali, že umírají před tou benzínkou. Neměl jsem o tom čas hovořit, ale TTIP bude pravděpodobně znamenat frakování a větší využití ropy a plynu.
A také jsme šli do KFC. Myslím, že to znáte, to je to rychlé občerstvení KFC a je to americká společnost a KFC má lobbystickou skupinu v Americe, která lobuje za TTIP, protože oni jsou přesvědčeni, že naše standardy týkající se výroby kuřat jsou příliš přísné. My nedovolujeme čištění kuřat v chloru a trváme na tom na poměrně vysokých standardech, pokud jde vlastně o zabíjení kuřat až po jejich konzumaci. A KFC se to nelíbí, protože pro ně to samozřejmě znamená vyšší náklady v Evropě za ta kuřata, čili oni by chtěli zmírnit ty potravinové standardy, čili my vlastně se obracíme na vládu i na konkrétní společnosti. Také jsme měli plakáty k všeobecným volbám, kde jsme říkali, že jestliže bude zavedena TTIP, pak byste neměli hlasovat pro ty politické strany, protože byste hlasovali pro TTIP. Čili u KFC jsme měli toho člověka z Marlbora, ten člověk, který byl na těch obalech znázorněn a měli jsme tam vlastně, zobrazoval ty kandidáty a hlasování za TTIP. Také jsme měli velké velká hesla, toto je zrovna ve Skotsku. 120 lidí, našich aktivistů, navštívilo Brusel, kde lobovali mezi členy Evropského parlamentu. Byl to pěkný den. Vidíte, to je ten trojský kůň, kterého udělali přátelé země a my jsme ho vzali před Evropskou komisi, kde jsme protestovali v průběhu jednání. A tohle bylo velice pěkné, protože to znamenalo, že to nejsme jenom my, ale naši aktivisté skutečně získali už hluboké povědomí o tom, co to znamená. Takhle jsme zpívali vánoční koledy. My jsme ty koledy předělali na téma TTIP a zpívali jsme je před různými obchodními společnostmi. To jsou asi všechny fotografie, které mám. No, já vám teď ukážu něco pěkného na pohled. A po celé zemi, po celé Británii lidé formují skupiny TTIP ne. V mnoha různých oblastech. To je prima, protože to spojuje různé aktivisty v oblasti zdravotnictví, životního prostředí, sociálních práv a ve Skotsku probíhá celá řada politických akcí zajímavých. Nevím, jestli jste o tom slyšeli. Měli referendum, zdali nezávislost nebo součást britského impéria a máme tam teďka ve Skotsku 15 skupin proti TTIP. Máme takové akční dny. To je fotografie z jednoho z těch dnů. A také oslovujeme místní orgány, samosprávné orgány a magistráty a tak dále. A chceme, aby přijali usnesení, že toto je zóna, kde si nepřejeme působení TTIP. Samozřejmě, že nemají žádnou pravomoc zakázat TTIP na jejich území, ale je to prostě součást tlaku na politické strany. Organizujeme petice a také jsme tlačili na politické strany, na všechny, kromě zelených. Všichni kromě zelených podporují TTIP a my jsme vyvíjeli tlak na Labour Party, na tu sociálně demokratickou stranu politického spektra. Podařilo se nám s nimi pohnout, samozřejmě nás čeká ještě spousta práce. A říkali jsme jim, nelíbí se nám to je třeba všecko vyhodit, ale už neříkají, že to podporují. Plně. Takže za 12 měsíců jsme z naprosté nuly ze zelené louky někam dospěli. Není to špatné, nejsme tak daleko jako v Německu, kde je to v televizi každý den, kde všichni o tom vědí, ale ušli jsme pěkný kus cesty a myslím, že v České republice je tomu jaksi pozornost tomu není věnována, ale myslíme, že můžeme tady nějakou osvětu provést a umožnit lidem, aby pochopili, o co se tady hraje.
A probíhá velká bitva ve Spojených státech v kongresu, na půdě kongresu, kde prezident Obama se snaží získat zvláštní pravomoc, kterou potřebuje k projednání TTIP a transpacifického partnerství. Demokrati takřka všichni říkají ne. A republikáni chtějí TTIP, ale nechtějí dát prezidentu Obamovi tuto zvláštní pravomoc. Takže tam na půdě kongresu probíhá velká bitva. A pokud on tuto pravomoc nezíská, prezident Obama, tak TTIP se dále odloží. A bude to trvat mnohem déle ji projednat a zasáhne to až za další prezidentské volby v USA. Takže kolegové v USA odvádějí v současné době výbornou práci a rád budu pokračovat, pokud si budete přát, ale teď dám prostor vám. Takže otázky a odpovědi. Já většinou hovořím velice rychle, takže jsem se snažil tady mírnit.